Ahojte kamarádi, vítám vás u mého dalšího videjka. Tentokrát trošku zvenku, vypadl jsem ven se projet na kole a taky vám ukázat dvě věci. Vám představit, co jsem si pořídil. Pořídil jsem si do přírody na pomoc, jako takhle jako no, na pomoc pomocníka, takového malého pomocníka. Ne, že by mě tam ty pomocníci jako nějak překáželi, ale pořídil jsem si další takovou malinkou sekírku. Zakoupil jsem ji v obchodě Penny. Takové, mají takové tam takové ty přihrádky, že tam mají nějakou tu akci, tak jsem si zakoupil tuhle sekírku. Kempinková, malá, nerezová. Je nějaký pomalé 30 cm dlouhá, pak lehoučka nějakých 250 gramů. S takovýmhle silonovým pouzdrem, zvláštní zapínání. Takže takhle. Takhle se krká akorát. Je fakt ostrá, že už jde vidět, že je obroušená. Se tam bude vidět, se to zaostří, nezaostří se to. Měl by tam být ty, kde aspoň vidíte, jaká je to značka. A opravdu je ostrá. I tady tahle věc. Jestli někdo z vás má, kvůli se kvůli, tak mi napište do komentáře. Rukojeť, nějaký tvrzený plast. A tady ta pryš, taková ta guma proti skluzu a fakt je dobře tvarovaná na ruku, že na ten uchop a je fakt strašně lehoučka. Já jsem byl překvapený, tam sice to možná je nějaký aušus, ale je to nerez, že by to mělo být trošku něco vydržet. Jsem zvědavý, takže uvidíme, jestli i takový někteří kupují značkové sekírky a takové všeho možného. Má to stejný taky účel, taky to rozštípne. Už jsem si jde vidět, tady někde jsou také otěrky, tady někde, taky už odřený. I z druhé strany je to stejný někde, tady takhle. Se to bude vidět. Už jsem zkoušel špaličky v průměru nějakých 10 cm rozštipnout, udělat si třísky, ale jako musím říct, jako, že super. Sice 250 gramů, ale trošku se musí víc na to zatlačit do rukou, protože aby to tako pro někteří sekirky, jako, že, který bývají, že mají tohle těžší než rukou, že to, aby to jako, dobře zaseklo do toho dřeva. Je strašně opravdu lehoučka, takže se bude asi víc náročný na tu ruku jako takhle, ale já jsem rozštipoval akát. Jako šlo to jak, sice jak do masa, ale trošku se musel mu víc pomoct, ale udělá to to svoje jako třísky a je to jako fakt ostrý, jako udělat hoblinky s tímhle jako paráda. Tady není žádný akát nebo něco takového, který bych mohl, sice tady za mnou je tenhle takový strom, tak nebudu tady to ničit. Že uvidíte v dalších jiných videích. Takže to je další taková věc. S takovým pouzdrem. Z nějakého silonu. S poutkem na řemen. Tady takhle. No, to je jedna věc a druhá věc. Bych měl pro vás takovou ukázku. Víte, že mám trička, tak jsem si nechal udělat i nálepky. Takže nálepky jsem si dělal takové kulaté nálepky z jednoho důvodu, že jezdím ty výlety. Tak jakýkoliv, kde budu na nějakém výletě nebo hradě, tak tam bude moje značka, bude nalepená, že jsem tam byl. Takový, když někdo z vás jezdí jako taky na takové výlety a zrovna tam budete, nebo pojedete třeba po mně, nebo takhle, jako když takhle
a uvidíte tam tu značku, tak se můžete u nich vyfotit. A nevím. Nebo si napište mě do komentářů, kdo by chtěl z vás nějaký samolepky. Nebo něco se zapil. Jsou zdarma. Ale budu je používat jako na každý výlet, když pojedu někam, tak já si dám značku, tam jsem navštívil tamhle ten hrad, tak tohle tam nalepím. Tam jsem navštívil nějakou památku, tak tam někde na cedulku nalepím taky. A natočím vždycky té značky. Takže to je asi pro dnešek všechno, jenom to je takový v rychlosti. Vypadl jsem z baráku ven, že mám ukázat jenom dvě věci. Chtěl jsem jít vařit do lesa, ale jak si to nelze, protože vyhlásili nám tady zákaz, přísný zákaz rozdělávání ohně. Což je, víte, že celosvětově, že je všude, jsou ty požáry, všude. Kde jsou všude ty požáry, tak kvůli tomu se nedoporučuje nikde rozdělávat oheň. Takže kvůli tomu já nechci vařit nebo takhle venku, aby něco. Pak je opravdu sucho, vidíte, že i za mnou je takhle, jde vidět ta suchá tráva všude, jako takhle. Je to opravdu suchý a stačí málo a je to jasný. A požár je hned. Takže teď s vařením bude takový, dá se říct, takový utrum. Ale zase zákonníky říkají všelijaky, že nevím, jak rozdělávání ohně, ale je, nevím, jak je to s lihovými vařiči nebo plynovými vařiči, že to vlastně nad tím není to na zemi, ne, ale je to taky vlastně otevřený oheň, takže bohužel. Takže jsou takové, budou spíš výlety, teď mám v plánu někam jet, takže už mám doma nachystané věci nabalené, takže pojedu. To uvidíte v dalším videu, kam pojedu. Takže to je pro dnešek všechno. Ukázal jsem vám sekírku, kterou jsem si zakoupil v Penny. Takovouhle malou zapacnička. Už mě to pěkně pálí do očí. Takže to je pro dnešek všechno, takže se mějte hezky a zase u dalšího nějakého videa z někde přírody. Takže zatím ahoj a čau.